Tak nám začaly letní prázdniny. Ten krásný čas v roce, kdy vylifrujeme potomky k prarodičům a můžeme dohánět herní resty. A aby vám během nich nic z herního světa neuniklo, jsme tu zase jednou z GPTV News. Rychlý souhrn novinek pro všechny díky. Dneska se vydáme do budoucnosti i minulosti. Budeme nejlepší jako nikdo před námi a dáme vám jeden super tip na vánoční dárek. Pohodlně se usaďte, jdeme na to. Cyberpunk 2077 bude podle posledních informací velký. Fakt velký. Vlastně nebýt to hra o CD Projekt Red, ani bychom nevěřili, jak hrozně moc úžasně velký bude. Asi nepamatujeme z Brusu novou herní značku, okolo které by bylo tak velké halo. Jasně, z části za to Cyberpunk vděčí poslednímu dobrodružství Geralta z Rivie. Vypustit ale do světa takové hromady merče je risk sám o sobě. A co teprve nově oznámené anime pod záštitou Netflixu, kterého bychom se měli dočkat v roce 2022. Poslední velká prezentace pak odhalila nový trailer, na který se právě díváte a který rozhodně stojí za to. Jo, a ve hře bude v rámci customizace postavy k dispozici 5 typů pubického ochlupení a 3 typy bradavek. Ne, neděláme si srandu. Až do takových detailů vývojáři zašli. Jestli bude takhle detailní i zbytek hry, se dozvíme už 19. listopadu na počítačích a současné generaci herních konzolí. Na tu novou bude navíc free upgrade, takže nebude třeba čekat, až vám Ježíšek přinese nový herní stroj. Druhý díl The Last of Us se stal nejrychleji prodávanou exkluzivkou na PlayStation 4. Během prvních 3 dnů se totiž prodali 4 miliony kopií tohohle postapokalyptického dobrodružství. Ellie tak strčila do kapsy Petra Parkera i Kratose a v kombinaci s luxusními hodnoceními od recenzentů, těch hráčů už to bylo trochu horší, tak pro sebe definitivně ukořistila titul největšího titulu své konzolové generace. Patříte k modrému týmu a ještě ho nemáte doma? No tak to tu hezky dokoukejte a upolujte k nám na web. Tenhle kousek ve vaší sbírce zkrátka nesmí chybět. Další kolo války Sony a Microsoftu o to, kdo z nich se v rámci jejich prémiových členství PlayStation Plus a Xbox Live Gold vytazí s největší peckou, je tady. Modří tentokrát slaví desetileté výročí služby PlayStation Plus. No to letí, co? Místo 2 her tak dostanou rovnou 3. I když jestli je to nějaká výhra, no posuďte sami. NBA 2K20 asi neocení každý a Erika je sice zajímavý interaktivní film, jenže taky nesedne úplně všem. Rise of the Tomb Raider je ale fajn zážitek pro každého, takže aspoň něco. U zelených se pak taky zrovna dvakrát nepředvedli. Nejdřív nechají své věrné šlápnout na plynový pedál v rally simulaci VRC 8. To doplní ještě Saints Row 2, které neurazí, ale asi ani nenatchne. 16. června pak tohle duo doplní ještě trochu jiný basket v podání Dunk Lords a roztomilá plošinovka s ještě roztomilejším názvem Juju. Tak co? Která barva to u vás tenhle měsíc vyhraje? Podělte se o to s námi v komentářích. Jste fanoušci Zeldy, lákají vás herní sošky, ale máte trochu hluboko do kapsy? Tak to pro vás máme super tip, o co si letos napsat Ježíškovi. Pokud totiž koronavirus dá, koncem roku se dočkáme téhle krasavice. Velká verze legendární masky patří mezi to nejlepší, co kdy firma First Four Figures připravila. Její PVC verze je sice menší, za to nicméně detailní. Navíc se bude dát povisit na stěnu a sběratelskou edici dokonce půjde použít jako noční lampičku. Dovedete si představit lepší domácí dekoraci, kterou budete děsit návštěvy? Tohle zkrátka netrumfnou ani světelné meče Howarda Wolowitze. Remasterovaná verze prvního Crysis se odkládá. Proč? To je taková jedna hodně vtipná historka. Den před oficiálním představením se totiž dostal ven gameplay trailer. A bohužel to nebyla zdaleka taková paráda, jak jsme doufali. I když vlastně sami nevíme, proč jsme si vůbec nějaké naděje dělali. Grafika bude solidní a ve 4K rozlišení půjde o pěkné pokoukání, jenže všechny ty roky jsou na hře přeci jenom znát. Jo, a ta nostalgická optika s růžovým filtrem tomu taky moc nepomáhá. Vývojáři tak namísto slibovaného odhalení a bližších informací vyjeli prohlášení, že na hře ještě nějaký ten pátek máknou. Chválíme, akorát úplně nevěříme tomu, že to ve finále skutečně k něčemu bude. Ostatně, když má hra vyjít i na Nintendo Switch, žádné zázraky už se nejspíš konat nebudou. Remake mu vyšel, závody taky, takže je čas na plnohodnotné pokračování. Řeč je samozřejmě o nově oznámeném 4. dílu série Crash Bandicoot s příhodným podtitulem It's About Time. Slíbených máme přes 100 úrovní, nové herní módy, speciální schopnosti a dokonce i doktora Cortexe jako hratelnou postavu. Jo a taky mikrotransakce, ale zatím to vypadá jen na oblečky pro hlavní hrdiny, takže cajk. Zní to hodně dobře a na prvním traileru to i skvěle vypadá. Jestli se to bude i dobře hrát, zjistí majitelé PlayStation 4 a Xboxu One už letos, konkrétně 2. října.
The Pokémon Company to nemá poslední dobou lehké. Na paty jí totiž šlape hned několik velkých konkurentů. Nejnovější díl série i přesto, že se konečně dostal do našich obýváků, taky žádnou velkou díru do světa neudělal. Do boje tak Japonci nasadí snad ten nejtěžší možný kalibr. Novou verzi Pokémon Snap z konzole Nintendo 64. A aby toho nebylo málo, přihodili k tomu ještě dvě mobilní hříčky a příslib jednoho velkého oznámení. Pokémon Smile by měl vaše ratolesti naučit čistit si zuby. Mixování ikonek kapesních příšerek do desertu v Pokémon Café Mix zase zabaví při sezení na záchodě. Za to z toho velkého oznámení se vyklubala jenom mobilní MOBA hra jménem Pokémon Unite. Nápad to není špatný, jen přišel pozdě, cirka o dekádu. Snad se příště dočkáme něčeho lepšího. Vývojáři ze studia Hangar 13 jednoduše vědí, jak potěšit českou herní komunitu. Nejdřív potvrdili pro definitivní edici první Mafie český dubbing a teď i návrat původních dabérů. Role hlavního hrdiny si tak opět zhostí Marek Vašut a dočkáme se prý i dalších známých hlasů. Nejde přitom o samozřejmost. Třeba anglická verze dubbingu se ničím takovým chlubit nemůže a podobně jsou na tom i další jazykové verze. Snad to Marek zvládne namluvit stejně dobře jako před 18 lety. A co vy? Taky už se nemůžete dočkat, až znovu zrozená Mafie na konci srpna dorazí na vaše harddisky?